Farní sbor Českobratrské církve v Evangelické v Hlinsku pořádal v pátek 19. května od 18 hodin v modlitebně u tvrze klavírní koncert Daniela Juna. Posluchači se mohli ponořit do skladeb Mozarta, Rachmaninova, Nováka i dalších mistrů. Daniel Jun se o hudbu zajímal již od dětství. Klavír studoval od 9 let na základní umělecké škole Bedřicha Smetany v Litomyšli. V národní soutěži základních uměleckých škol v roce 2005 obsadil 2. místo a rozhodl se pak pro studium klavíru na konzervatoři Pavla Josefa Vejvanovského v Kroměříži. V klavírní třídě Vandy Jandové se naplno věnuje hudbě a hře na klavír. Na svých koncertech Daniel Jun náročným milovníkům hudby představuje vrcholné skladby Wolfganga Amadea Mozarta, Ludvíka van Beethovena a především Francie Lista, největšího klavírního virtuóza 19. století, který se narodil před 200 lety. Od roku 2008 absolvoval Daniel Jun desítky solových recitálů po celé republice, účastní se národních a mistrovských interpretačních kurzů. V březnu 2010 se stal finalistou 29. ročníku Mezinárodní klavírní soutěže Bedřicha Smetany v Plzni. O jeho mimořádném talentu i lásce k hudbě se mohlo přesvědčit i hlinecké publikum, které si jeho návštěvy nesmírně považovalo.
Thank you.